Takže čau lidi, zdravím vás u mého dalšího let's playe ze hry Shades and Pidgeys. A v tomhle let's playi bych vám chtěl ukázat něco z mých pár postav a zkusili bychom zdolat nějaké to podzemí. Třeba se nám podaří nějaké porazit. Tak tady nám bliká hospoda. Podíváme se do obchodu, protože jsem se nedíval. Tak snad bude něco dobrého. Tady bychom měli asi dobrou helmu. Tak si asi koupím. Podíváme se do čára obchodu. Aha, tak zkusím. Půjdeme na postavu, kde se vylepšíme a můžeme zkusit to podzemí. Tady bych asi zkusil toho kamenného obra. Snad už padne. Nechám chvilku běžet. Tak ne, no. No, já dám přeskočit. Tak to byla škoda. No, tak já zkusím ještě jednou, když mám tu jednu houbičku. Jo. No tak aspoň doufám, že někoho dáme v aréně. No aspoň to mě dělá radost. Tak a můžeme se vrhnout na další postavu, do Sichru, kde nám zase bliká hospoda. Jsem rád. Tak se podíváme opět do zbrojírny. Jo, tak tady je dobrá helma. Půjdeme do čára obchodu. No, tady máme eliky. No, tady máme lepší. Si ho koupím. Jo. Lepší prsten, a na něho nemám. Aha, mám tady ještě nový hazov, tak si ho koupím. Ještě podívám, jo, dobré. Tak se podívám na postavu, co bychom mohli lepšit. Bych dal do štěstí, aby jsme dali pár kritiků. No a můžeme se vrhnout na to podzemí, kde asi to zkusíme na toho zeřivého bloka. To tak uvidíme. Jo, zdali jsme ho. Ale škoda, že nepadl epic. Tak to jsem rád a podívám se ještě do čára obchodu, kde bych asi, nebo ve zbrojírně jsem to měl. Jo, aha, z toho 700. No tak se koupím aspoň ten jeden elik. Tak a můžeme se, aha, mám ještě dvě houbičky. Tak bych asi zkusil toho surového lupiče. A snad padne. Uvidíme. Yes! Jo! Padl. A zase bez epiku. Tyjo, nevadí. No tak bych asi šel, ne, tak nešel, tak půjdeme znovu do podzemí, kde asi zkusíme toho odstrašujícího démona. Prosím. Nevadí. Tak se můžeme hned vrhnout na další postavu, David na 2-3, kde bliká hospoda.
se podíváme do zbrojírny. Do čaroobchodu. Okřidlenej. To hned se na něho mrknu, protože vždycky mi vychází za houbičky, tak teď už mi to je jedno. Zase za houbičky. Jo, no, ale asi si nekoupím, protože na něho nemám. Ani na tento. Jo, lidi, tak si půjdu na postavu. Kde bych dal do životu. Když to dám punktky. Tak a můžeme jít na podzemí, kde zkusíme asi toho hrdlořeze. To už musím dát. Tak mám ještě jednu houbičku, tak zkusím. Tak půjdeme do arény, kde aspoň toho dáme. Taky var. Jo. Jsem rád. A můžeme se vrhnout na další postavu, Talp. Kde zase bliká hospoda. Tak se podívám do zbrojírny, kde mám 2 zbraně, snad bude jedna lepší. 46, vlastně. Asi, nevím, když tak si na něm našetřím, ale asi to kupovat nebudu. No tak půjdeme do čaroobchodu. Vždycky 2 eliky. Tak jeden koupím. Na druhý už nemám. Tak půjdeme na postavu, kde si dáme asi dál do síly. A můžeme jít na to pozemko, kde bych zkusil asi tady toho bažního draka teda. Nechám chvilku běžet. Když mám tu jednu houbičku, tak bych asi zkusil toho vůdce pirátů. A to ideálně. 2 kritiky, 2 rány. Ale půjdeme do té arény. Kde snad. Snad dáme, ale jo. Dobrý. A můžeme se vrhnout na další postavu, která je 3-2. Jdem do hospody. Jdem do zbrojírny. Tady máme lepší helmu. Tu si asi koupím. A půjdem do čaroobchodu, kde koupím asi tento elixír. Mám druhý, tak koupím další. Tyjo, už 3 po sobě. Asi si ho koupím, nechám do zásoby. A tady je prsten, ale slabší. Tak půjdeme na postavu. A počkejte, budu muset něco udělat, hned jsem zpět. Tak jsem zpět a tak bych zkusil to podzemko, kde bych zkusil, to se podívám, no já bych zkusil asi toho vůdce pirátu, ale ho nedám. Tak já bych
teda zkusil toho baženého draka. Tak zkusíme arénu. Super. A můžeme se vrhnout na další postavu Red Angel. A je to poslední postava mimo jeho let's playu a půjdeme do hospody. Počkuju jsem rád. Podíváme se do zbrojerny. Jo, zbraň na sílu. Ale mám lepší poškození a na výdrž bych potřeboval, tak kupovat nebudu. A půjdu do čaroobchodu. Nic nekoupím, tak půjdeme na postavu, kde bych asi se vylepšil do životu a bych dal do obratnosti. Možná jít do toho, že by to bylo pomohlo. Nic, tak půjdeme do podzemí, kde zkusíme asi do vůdce pirátů. Snad ho dáme. Cože? Takový fail. Cože na ranu? Jo, tak ho zkusím ještě jednou. Vidíte, předtím mě dal na ranu. A teď mi najednou bral tolik. Aha. On se mi vlastně asi vyhýbal. No, tak na tom už záleží, to nevadí. Tak půjdeme do arény. Jo. Tady jsme. A tak tohle by bylo pro dnešek všechno a já se s vámi loučím u dalšího let's play. Čau.